prvním říjnovém týdnu se konaly již tradiční zátopkové štafety. V úterý 3. října se ve sportovním areálu Květoslava Matysky sešlo 5 škol 6. až 9. tříd, aby poměřili své síly v zátopkově desítce. Během desítky se na tartanovém oválu vystřídalo 40 závodníků z každé školy, kteří si museli předat štafetový kolík. Z 18 ročníků má na svém kontě nejvíce vítězství Lánská škola. Příznivé počasí a úžasná sportovní atmosféra vytvořily ideální podmínky k překonávání rekordů v této štafetě. Ihned 4 školy překonaly svůj školní rekord. Lánští běžci k rekordu školnímu přidali ještě rekord tohoto závodu, když jeho hranici posunuli o 13 sekund. Jeho hodnota je nyní 26 minut a 27,6 sekund. 11. vítězství v řadě a putovní pohár Láňáci opět obhájili. Na druhém místě za Lánskou školou doběhla štafeta Základní škola a Základní umělecká škola Rtyně v Podkrkonoší. Třetí bylo Městské gymnázium, 4. Základní škola Malé Svatoňovice a 5. Základní škola Bratří Čapku. Jak se ti dnes běželo? No, tak bylo to dobrý, ale těžký, ale tak druhý místo aspoň si odvezem dneska. A tak docela dobrý, byla tady spousta lidí, co podporovala, takže to bylo o to lepší. Jo, tak běželo se mi dobře, skončili jsme třetí, takže docela dobrý. Velká pochvala našemu týmu, bylo to dobrý. Jak jste spokojen s výsledkem Lánské školy? No naprosto, je to paráda, že pořád pokračuje ta štafeta vítězství Lánské školy a fandil jsem od 1. do 40. závodníka, byli bezvadní. Spokojený s výkonem určitě jsem, tak samozřejmě vyhráli jsme, takže nezbývá nic jiného, než být spokojen, ale za sebe jenom říkám, že my jsme dneska asi bojovali nejvíce o školní rekord, protože jsem viděl ve školních kolech, jaký výkony borci a borkyně podávali, tak věřil jsem vítězství a jenom jsme doufali, aby padnul školní rekord, který se samozřejmě podařil. A žáci 1. stupně svůj štafetový závod zátopkovou pětku absolvovali ve čtvrtek 5. října v Rtyni v Podkrkonoší. Počasí běžcům přálo i při zátopkově pětce v Rtyni a tak i tady mohly padat rekordy. Všechny školní štafety se oproti loňskému roku zlepšily. Lánští závodníci 1. stupně se nechali inspirovat svými staršími kamarády a nenechali se zahambit. I oni tedy překonali školní rekord v zátopkově pětce z roku 2013 o 10 sekund. Nejrychlejší na rtyňské dráze byla domácí Základní škola a Základní umělecká škola Rtyně v Podkrkonoší. Láňáci brali stříbro, když za vítězstvím zaostali o pouhé 3 sekundy. Bronz nakonec vybojovala Základní škola Bratří Čapku před Základní školou Malé Svatoňovice. A jak se běželo vám? Dobrý, já jsem myslela, že to bude horší. Zaběhla jsem to krásně, si myslím. Běželo se mi výborně a moc se mi to líbilo. A jak se běželo tobě? Běželo se mi dobře, ale měli špatný povrch. Proč jsou štafety tak populární? Většina atletických disciplín jsou ryze individuální. Samozřejmě, že vás k lepšímu výkonu ženou diváci, ale štafety to je něco úplně jiného. To má daleko větší gro, protože je to týmový duch a zvláště při zátopkových štafetách, kdy běží větší počet závodníků a do nominace za školy se také dostane větší počet žáků a dostanou se tam hlavně i ti, kteří v jiných sportech nevynikají. A to dělá prostě zátopkové štafety a vůbec štafety těmi nejlepšími, co může být asi. A mně už nezbývá nic jiného, než školám pogratulovat k překonání svých školních rekordů a žákům za skvělý bojový výkon. Pro televizi JS Natálie Bydlová.